česká média nebo média, která se věnují biznesu, financím a ekonomice. Teď odmysleme od toho, že tu přicházíte z určitého média, které právě to činí. Co dalšího sledujete? Ať už proto, že těm informacím věříte, nebo proto, že to médium berete jako konkurenci a konkurenci, kterou stojí za to sledovat. Petře, začneme tebou. No, je toho tady strašně málo. Já vždycky říkám, byl bych rád, aby tady bylo 10 investičních webů a 10 tady BBC, aby si člověk mohl vybírat a 10 pořadů investování bohužel není, takže to je dost zúžený. V zásadě tady jsou dneska 3 weby, které vytváří obsah. Je to investiční web, dneska teda novinka Z, který je schopen to naplnit s tím zpravodajstvím, který dělá přes den. A je to vlastně už historicky Patria. Jo, ale teď se bavme, jaká média jsou závislá a která jsou nezávislá. Patria je vlastně broker a na svůj web není schopen prostě pustit názory za třetích stran a názory věcí, které se jim nehodí do biznesu, protože je to online biznes, takže tam se nedozvíte například nic o fondech, což podílový fond je věc, kterou by každý investor asi měl začít. Takže je toho tady strašně málo, samozřejmě jsou tady Hospodářské noviny, to je prostě obrovský stále moloch, i když dneska novinka mají nového šéfredaktora, ale i tam si myslím, že je řada lidí, který já považuji za old school, prostě nejsou schopní přijít s novým myšlením a nějakým způsobem to tady rozbourat, tak abych já ráno na ně chodil. Nechodím, prostě sleduju cizí weby a sleduju ne mainstreamové věci, možná se k ním dostaneme. Dívám se na blogy známých investorů a to jsou věci, kam já jdu. Tady to jsou v zásadě, naše konkurence jsou v zásadě čtečky, ty vlastně přejímají obsah a je to docela dobrý rozcestník typu kurzy.cz, možná finance.cz, ale že by vytvářel někdo obsah, to bohužel tady nevidím. Tak rád bych viděl, nevidím. Marku, pro zajímavost výlet do minulosti, když jsi ještě dělal v Bloombergu, kdo pro tebe byl relevantní tady v Česku informační zdroj? A pak se dostaneme k tomu, jak vidíš tu současnou situaci. Pro moji práci pro Bloomberg News vždy byla zásada mít těch relevantních zdrojů několik a neopírat se pokud možno o jeden. V té době se mi zdálo, že myslím si, že já jsem skončil v roce 2008, tuším, a v té dekádě před tím rokem 2008 se začínaly velmi jakoby profilovat Hospodářské noviny jako takové spolehlivé médium, co se týče biznesových informací. Ale v té době ještě ku podivu, netroufám si to soudit dnes, ale v té době ještě velmi dobře fungovala ekonomická sekce práva, takže my jsme celkem velmi často se dívali tady na ty dva zdroje. U Mladé fronty dnes bylo hodně, tam se často vyskytovaly různé problémy, ať už co se týče zazdrojování nebo citování těch anonymních zdrojů, anebo vždycky, myslím si, že bylo hodně případů, kdy jsme museli velmi jakoby vážit, zda z těchto médií jakoby citovat a jak. Připomínám, že součástí té naší denní rutiny, když to tak řeknu, v Bloombergu bylo ráno dělat i výbory z tisku, takže to bylo jakoby na tom novináři, co za věci relevantní z domácího tisku vybral a přeložil pro tu platformu Bloomberg, jakoby, která potom, že potom to šlo do toho servisu všem uživatelům toho systému, takže to bylo dost důležité jakoby ráno rozhodnout, co jsou ty takzvané pickups nebo news summaries. Jak říkám, my jsme většinou používali jako vodítko fleet sheet na takovou tu rychlou orientaci a potom jsme celkem často citovali z těchto zdrojů, které jsem zmínil. Problém samozřejmě je, že ty webové stránky některý jsou svázaný s těmi deníky, takže třeba pro ty účely toho ranního výboru stisku v těch novinách bylo zhruba to, co bylo v těch webech, nebyly tam žádný rozdíly. Jenom doplním Fleet Sheet, to je Eric Best. Eric Best. Aby jsme tedy
by byli konkrétní. A v tuto chvíli jako šéfredaktor Radia Z BBC, koho sleduješ? Kdo je podle tebe konkurence nebo by konkurence? Já se přiznám, že my se snažíme v tuhle chvíli trochu zviditelnit ten náš web, který se jmenuje www.z.cz, ale přiznávám, že těm velkým webům ekonomickým, které mají armádu 20-30 reportérů, asi nemůžeme konkurovat v tuhle chvíli, ale určitě se chceme přiblížit těm uživatelům tím, že chceme mít nějaký autentický vlastní content, který nemá nikdo jiný. A na tom budeme pracovat usilovně, takže si myslím, že se to v následujících týdnech, měsících začne to naše úsilí projevovat. A chceme taky využít ty synergie s tím rádiem. My v tom rádiu denně děláme 6, 7, 8 pěkných zajímavých rozhovorů se zajímavými respondenty, se zajímavými hosty, ať už z ekonomiky, nebo z biznesu, nebo z oblasti technologií a potom dál věda a společnost, politika. Takže tam je velkou možnost prostě některé ty věci z toho rádia vlastně použít pro napsanou zprávu na webu. Takže ten web prostě má nějakou takovouhle dynamiku, budeme ho zlepšovat, ale když bych měl mluvit o tom, co já používám pro to rozhodování, co na tom webu mít a nemít, tak jak říkám, monitorujeme teda servis ČTK. Pro ty zahraniční věci sledujeme hodně BBC, to je daný tím, že jsme jaksi partnerem pro BBC, že máme společnou frekvenci s nimi, takže já sleduju web BBC aktuálně ráno, protože na něm jsou čerstvé věci, co se týče toho zahraničního, těch zahraničních událostí i ekonomiky. Dívám se na Pátry, co se týče ekonomických věcí z Čech, dívám se na investiční web, dívám se na motejlek.com, sleduju takový ty klasický prostě servery, o kterých mluvil Petr. Nedá se říct, že by byl jeden, který bych nějak jakoby preferoval, ale prostě tyhle ty 3-4 jsou jakoby nedílnou součástí té mojí ranní rutiny, řekněme. Jsme pokryli ty, řekněme, standardní nebo běžný, známý informační zdroje, jak z Česka, tak do jisté míry ze světa. Petře, ty už si tu narazil na ten non-mainstream, neboli to, co jde mimo ten tradiční hlavní záběr a o čem lidé často neví a přitom v tuto chvíli velmi často přináší informace, které minimálně pro investory jsou možná relevantnější než to, co přináší ten standard, zlatý standard v podobě BBC, CNBC, nic proti nim, ale ty zprávy jsou unifikované, velmi často přijdou pozdě, než by to člověk potřeboval, investor potřeboval a tak dále. Čili pokud bavíme se právě o těchto zdrojích, co doporučíš, ty čemu ty věříš? Vždycky je fajn teda vyvážit to seriózní zpravodajství typu i s těma připomínkama, co říká Marek Četka, nebo Bloomberg versus něco, co píše trošku jinak. A tady v zásadě jeden web, těch zdrojů máme víc, nemůžu všechny prozradit, že zase to je naše kouzlo a naše konkurence sleduje naše zdroje a pak z nich samozřejmě i čerpá. Ale věc, na kterou se můžete podívat i vy, drobní investoři, a je tam toho tolik, jakože každý den člověk najde inspiraci, je web, který se jmenuje zerohedge.com. A to je taková velká alternativa, nikdo pořádně neví, komu patří. Mluví se o tom, že to je někdo z nějakých zřezelých analytiků. Jsou tam hodně takový apokalyptický scénáře, ale je to web, který je schopen se dostat k analýzám, ke kterým se normální novinář nedostane. I od velkých investičních bank, takže jsou tam zajímavý grafy. I když je to, hodně se píše o vlastně problémech, jak to tady všechno skončí s tištěním peněz. A je to tak, může se zdát, že to je jednostranný. Tak člověk tam najde i hromadu věcí, které se týkají investic, zajímavých pohybů, kdo co nakupoval. Myslím, že to je věc, kterou by investor, byl takový hodně aktivní investor, měl vlastně sledovat skoro každý den a podívat se třeba na 10 nejčtenějších článků. A z toho vlastně čerpáme i samozřejmě ve zpravodajství investičního webu v tom online, kdy se snažíme dělat reálné zpravodajství během dne.
To je asi hlavní věc. A pak se dívat na velký investory, k kterým asi ještě dostanu, takový ty aktivisty, kteří něco koupí nějakou pozici, ale snaží se tam vykonávat akcionářský práva, což mě zajímá. O tom asi budeme se bavit, do čeho člověk by měl třeba investovat. Takže velký investory. Teď jsem dělal rozhovor s Kateřinou Zichovou z Verdi Capital, je manažerka hedžového fondu. Právě jsme se o tom bavili, jestli je důležitý sledovat nebo nesledovat ty pohyby hedžových fondů, protože to jsou největší hráči na trhu. A z toho prostě vycházejí statistiky a ty je potřeba sledovat. A to se vlastně do toho mainstreamu moc nedostane. Jako to je vždycky, jako to vyleze na nějakém blogu investičním, nebo to někde právě umístí na ten Zero Hedge a z toho vlastně my čerpáme, můžete samozřejmě čerpat taky. A pak jsou další zdroje, ale to je naše tajemství. Marku, jak ty vnímáš, jak ty se díváš na podobné blogy nebo řekněme stránky, informační zdroje, jako je Zero Hedge? V Česku si říkal motelek.com nebo Fleetsheet, Erika Besta používáš, takže máš něco podobného v zahraničí nebo díváš určitě na to jako na relevantní zdroje? Já si myslím, že stejně tak jako pro investora platí zásada diverzifikace, tak prakticky tady taky platí určitá zásada, že čím víc zdrojů, tím lepší a je vždycky dobrý se podívat i na zdroje informační, které nejdou tou vyšlapanou stezkou, které nejsou jakoby mainstreamové, když použiju to slovo, které tady už zaznělo. Já mám k tomu takovou jednu poznámku, nebo možná spíš takovou konkrétní situaci. Před časem jsem byl akcionář BlackBerry a tady v tom případě se mi osvědčilo, když říkám akcionář BlackBerry, tak myslím malý akcionář a ta expozice nebyla příliš velká, ale velmi se mi vyplatilo sledovat právě nemainstreamové zdroje, které jaksi dokreslovaly ten celkový obrázek toho, co se s tou firmou bude dít, a asi víte, že prostě BlackBerry nějakým způsobem v jednu chvíli to vypadalo, že by jejich představení toho nového modelu Q10 nebo nejenom Q10, ale tý řady nový s tím novým operačním systémem, že by mohlo přinést nějaké oživení celého toho jejich biznesu, a pak ta akcie, která byla velmi podhodnocená, by mohla zažít nějaký velmi razantní nárůst, který do jisté míry nastal, ale potom byl stlumen tím, že vlastně se ukázalo, že ta nová řada telefonů není tak úspěšná, jak se čekalo. A tady v té situaci je právě dobré využít ty nemainstreamové zdroje. A mně se třeba velmi osvědčila webová stránka, která se jmenuje Motley Fool, kde Motley Fool, kde se zdá, že různý takový právě nemainstreamový portfoliový manažeři, analytici komentují události amerických akcí dost takovým netradičním způsobem, a moje konzultace s jinými lidmi, kteří Motley Fool používají, ukázala, že skutečně oni mají dobrý insight a dobrou intuici, a třeba jejich doporučení na některé ty tituly, teď se teda bavíme o těch zahraničních bohužel, tak prostě ty jejich některé predikce a některé jejich typy pro drobné akcionáře skutečně velmi dobře vycházely. Já jsem byl velmi, jako jsem dělal dobrou zkušenost právě s Motley Fool u té investice z BlackBerry. Ale ještě přidám jednu myšlenku k tomu dívání se na nemainstreamové zdroje. U některých těch technologických titulů je dobré sledovat různá uživatelská fóra a různá fóra těch nadšených uživatelů těch produktů, protože ty často ukáží věci, které ti analytici v bankách, kteří počítají prostě výnosy a náklady a dělají predikce na výsledek hospodářský, tak někdy podcení.
A právě různá ta BlackBerry fora ukázaly právě velmi rychle, jak o ten telefon bude zájem a že ten telefon má komplikované ovládání a tak dále, a tak dále. Já teď nechci tady zdržovat tím konkrétním příkladem, ale myslím si, že třeba tato zkušenost s investicí do akcí BlackBerry byla velmi jakoby poučná v tom, že člověk si vlastně v té současné době musí ty zdroje diverzifikovat a musí jít do těch informačních zdrojů a myslím si, že do těch ne mainstreamových a myslím si, že právě ta uživatelská fóra nebo ta fóra těch nadšených fanoušků, ať už Apple nebo BlackBerry, nebo určitě bychom našli dalších 10, tak jsou velmi jakoby užitečná i pro drobného investora. Než se posuneme k dalšímu kolu otázek nebo dalšímu bloku, já se zeptám vás, dámy a pánové v publiku, zdali máte něco konkrétního k informačním zdrojům, které jsme zde zmínili, to znamená, jak ten mainstream, ten hlavní proud mediální, tak ty, řekněme, méně ortodoxní zdroje. Tak já bych měla dotaz, prosím. Jestli můžu. Bych dotaz na Petra, zaujalo mě, jak jste říkal, že sledujete rád blogy investorů, tak nějaké typy, kterých konkrétně, sice jste říkal, že se k tomu ještě dostaneme, ale čím dřív, tím lépe. Karl Icahn, to je taková ikona hedžová, to je aktivistický investor, já to teda předběhnu, tuto otázku, protože já jsem akcionářem Apple a vlastně vyhledávám tyhle vlastně lidi, kteří něco koupí a potom se tam snaží vykonávat akcionářská práva a tu firmu rozpohybovat. Takže to je asi jako hlavní člověk, který ho dneska sleduju. A potom na Twitteru můžu potom konkrétně asi ukázat na webu lidi, které my tam sledujeme. Takže to spíš, aby člověk přesně věděl, jak se to píše, protože to jsou jako komplikované zkratky. Takže k tomu se asi dostaneme, ale když jako ukázat na jednoho, tak je to tato ikona, která nepíše jenom o Apple, ale píše občas o nějakých náladách vlastně na trhu, co se děje, když člověk chce se mít jako širší obrázek, kam ty trhy půjdou. Tak to je asi jeden z nich, ale myslím, že ještě se k tomu dostaneme. Marku, ty máš nějaké jméno, které by si sledoval pravidelně, nějakého investora? Já se přiznám, že z povahy mojí práce teď současný nemám tolik času na jakoby investování do svého vlastního mini portfolia, takže teď tuhle chvíli taková jména nemám, asi spíš si rád nechám, poslechnu pokračování toho Petrova, těch Petrových doporučení, ale jak říkám, já jsem teda s tou akcí Apple taky udělal svoji zkušenost a znovu bych teda zopakoval, že tam se mi velmi vyplatilo sledovat ta uživatelská fóra a sledovat komentáře lidí, kteří spíš než jsou analytici, tak prostě komentují jakoby tu technologickou stránku těch inovací a komentují ty produkty těch firem jako z hlediska prostě využití a různých propojení s jinými systémy a uživatelské přístupnosti a tak dále, což přesně je případ BlackBerry a Apple. No a obecně každý investor by si tu svoji investici podle mého názoru měl užít. Měl vyzkoušet ten produkt, měl si ho prostě koupit, měl jít do prodejny, kde se ten produkt vlastně prodává a jaký servis je k němu spojen, aby si to potom v kontextu třeba účetních výkazů a to, co tady zmíníme na webu nebo co řekneme v rádiu, dal dohromady a řekl si, jo, dává ta společnost smysl nebo nedává. Marek o tom mluví, o těch zajímavých fórech, aby si člověk, tam vlastně se to diskutuje, ale jako když si to člověk sám prožije, jak říká Buffett, investujte do toho, čemu, co znáte a čemu rozumíte, tak ono to s tím jako je spojený. No, prostě si to jako užít a bejt ten spotřebitel, bejt i na té druhé straně, nevidět to, nebejt jenom investor. A pak si myslím, že ta investice může, ta šance, že se vám povede a že na ní vyděláte peníze, se určitě velmi zvyšuje. Děkuji. Díky. Máme ještě nějakou otázku? Pokud ne, tak já volně navážu na to, co jsi teď říkal, Petře, vlastně i to, co jsi zmínil ty, Marku. Pro drobného investora, do jaké míry má smysl snažit se pouštět do analýz, výkazů a dalších, ať už se jmenují jakkoliv, zpráv, které vydávají jednotlivé firmy? Jak hluboko by měly jít, do jaké míry
stačí vlastně ta zprostředkovaná zpráva, kterou přinášejí jak finanční média, tak řekněme blogy a další zdroje, které zde diskutujeme a asi ještě diskutovat budeme. Já nechám možná Marka, protože přece jen byl reportér, já si ho pamatuju, že hodně se šťoural ve výsledcích ČEZu. Tak nám to něco může říct z pohledu reportéra, já pak něco tady ta otázka je velmi, velmi složitá. Vy se můžete jako drobný investor na tu, pokud to nechcete nějakým způsobem skutečně se tím jako investor do toho rozsáhlým způsobem a stát se prostě naprosto jakoby angažovaným a jednoznačně investujícím investorem, který nedělá nic jiného, tak pokud investujete jako drobný investor a máte to jako určitý doplněk ke svým ostatním aktivitám, tak si myslím, že je trošku složité se do těch finančních věcí ponořit natolik, aby člověk si mohl tu úvahu dělat sám. Spíš bych, a já se k té otázce ještě vrátím, ale spíš bych se teďka zamyslel nad tím, jakoby do čeho investovat. Petr už to trochu nakousnul tou citací toho Buffetta a já mám podobnou moudrost pro vás a ta mi jednou byla sdělena, když jsem se bavil s nějakým portfoliovým manažerem, který tenkrát zvažoval, jestli se má účastnit IPO, to znamená té úvodní primární emise společnosti 3A nebo AAA Auto, což je obchodník s ojetými vozy. A on tenkrát řekl, že se prostě té primární emise nezúčastní, protože, a já jsem se optal proč, protože v té době vlastně se hovořilo o tom, že ta primární emise by mohla být docela úspěch a že ta věc měla nějaký fundament. A on tenkrát mi řekl takovou věc, které se často zkouším držet, a ta totiž zní, že člověk má investovat jenom do toho, čemu nějak vnitrně a naprosto věří a s čím je ztotožněn jakoby lidsky. Prostě on řekl, podívejte se, já bych vlastně sám nechtěl mít biznes s ojetými auty, protože vím, že to je do jisté míry takovej jako pochybný biznis a proto já vlastně nechci jít ani do té primární emise, i když ty čísla vypadají docela zajímavě a slibně, ale já prostě nevěřím tomu celému konceptu. A teď se tady tou myšlenkou se vlastně dostáváme do toho, dostáváme k tomu, do čeho by člověk asi mohl investovat, když je drobný akcionář. A my jsme tady vlastně už zmínili asi já BlackBerry, Petr Apple a z toho vám možná tím možná vlastně tuto teorii jenom potvrzujeme, že vlastně člověk by měl asi investovat do věcí, kterým nějak niterně věří, který si prostě sám může osahat a myslí si, že vlastně je to věc, která mu dává smysl jakoby lidsky. A já jsem třeba měl období, kdy jsem investoval do akcí ČEZu, a protože jsem prostě jednoduše viděl, že ta elektřina prostě má nějaký vývoj, že ta firma má nějakou pozici na trhu a že v tom vyrábět elektřinu takovým a takovým způsobem není v principu nic, co by bylo v konfliktu s tím, jak já vnímám prostě chod ekonomiky a chod světa. Stejným způsobem jsem kdysi velmi úspěšně investoval do akcí komerční, myslím, že tam byly i jiné banky, nebyla to jenom komerční banka, ale týkalo se to bank v době, kdy prostě obecně globálně banky byly prostě podhodnocené a byly pod tlakem, museli přehodnocovat svoje aktiva, ale ten problém přišel z Ameriky a přišel do Evropy a zasáhnul některé evropské banky, třeba ve Španělsku, v Británii, v Irsku, ale my tady jsme věděli, že ten prostě problém se pravděpodobně netýká komerční banky a pravděpodobně se netýká jiných
místních bank, které se daly koupit v našem regionu. Samozřejmě, že tam vždycky nějaký riziko odpisu bylo, protože jedna banka investovala do dluhopisu na Kypru a tak dále, takže tam nikdy nemůžete vyloučit to, že ten vítr špatný v oblasti prostě finančních titulů se přežene i přes tu vaši investici, ale vy velmi dobře na základě osobní zkušenosti víte, že to asi nebude mít dopad na Erste, respektive na Českou spořitelnu, nebo na Komerční banku, nebo na jiný banky v regionu, který můžete nějakým svým laickým způsobem osahat, ověřit a znát jejich hospodaření. Takže to moje poučení je prostě jít do věcí, které buď to znám a kterým věřím, a pak samozřejmě je tady taky možnost nechat si poradit, spíš než se dlouze probírat výsledovkou ČEZu. Drobný investor může vždycky se podívat na weby jednotlivých finančních nebo brokerských společností a zjistit si, že ze 4 nebo z 5, kteří mají tu informaci veřejně na webu, máte u 3 nebo 4 doporučení buy na ČEZ. A potom je to teda, potom někdo tu analýzu těch hospodářských výsledků už udělal za vás, a myslím si, že pokoušet se jakoby ten systém vymyslet kolo nebo nějakým způsobem znovu to spočítat lépe, než to spočítají analytici v těch 4-5 bankách, které to svoje doporučení zveřejňují pro ten trh, tak si myslím, že to je práce jakoby příliš pracná, velmi ambiciozní, ale zároveň netvrdím, že takoví lidi jsou a že mají to patřičné vzdělání. Já jsem se nikdy nedokázal tvářit, že ho mám a že dokážu tu analýzu udělat, takže spíš jsem se nechal prostě vést těmi doporučeními, nechal jsem se vést tím, čemu se v angličtině hezky říká gut feelings, to znamená to, jak to cítíte prostě uvnitř, že prostě se vám zdá, že zatímco všechny ty banky jdou dolů, takže třeba konkrétně v případě těch českých bank proto není úplně důvod, a nestalo se mi, že by se mi takový postoj nebo postup jakoby nevyplatil. Takže tolik k tomu, jestli má smysl rozebírat výsledovku Komerční banky nebo ČEZu. Já bych asi určitě souhlas s tím, že tu práci za vás udělá někdo z analytiků a z makléřů. I když já se kouknu zpátky, tak já jsem trošku postižený vlastně ještě, co se týká mé bývalé profesní kariéry, kdy jsme se do těch výsledků pustili a šťourali a hledali jsme tam vlastně nějaké příležitosti, hledali jsme tam znamení. A zase se vracím k tomu, že není to o číslech, ale je to o tom také vědět, kdo tu firmu řídí. A analytici, někdy i privátní bankéři, mají možnost se s tím managementem potkat. A i novináři v rámci takzvaných konferenčních hovorů, které následují po zveřejnění výsledku. Takže ten ranní flash, který najdete na zpravodajských portálech, prostě víte, jestli ta firma prostě měla zisk makovej nebo jiný. Je jenom jedna část toho, co potřebujete vědět. Většinou potom následuje s nějakým zpožděním, třeba odpoledne, takzvaný konferenční hovor, ke kterému se dostanou investoři a novináři a mohou se přímo zeptat toho managementu, jak to teda člověk vidí, protože daleko důležitější než ty okamžitý výsledky, co znamená, sleduje se především provozní zisk, sledují se tržby, hrubá marže, což si myslím třeba hodně, hodně klíčová věc, a když někdo jde do hloubky, tak se dívá na cash flow, protože je to nakonec jenom o pohybech peněz do a ven z firmy. Ale potom k tomu doplnit ten conference call, aby člověk teda věděl, jakým způsobem to ten management nakonec, jak to prostě cítí ty lidi, jak to prostě vedou. A samozřejmě ideální je se s těma lidma prostě potkat face to face a dělat s nimi delší rozhovory, což z naší praxe i s Markem i tady s Romanem se prostě s těma lidma potkáváme, takže vás to taky to vzbudí nějakou reakci, jestli si myslím, jestli je Martin Novák, finanční ředitel ČEZu, ten člověk na správném místě nebo není. Jo. To prostě pak taky k té společnosti přistupuji jinak. Takže to je jenom asi do toho obrázku, ale pro člověka, který nemá čas, tak potřebuje využijte náš servis nakonec, jo, abys udělal si rychlej obrázek a potom ty domácí úkoly si může dělat sám, ale na to potřebuje hodiny.
Jo, a to už vlastně my už tu práci za něj tady s Markem děláme a s Romanem, a s redakcí, s Míšou. Do jaké míry používáte ty možnosti, které moderní technologie přináší k tomu, abyste byli informováni jiným způsobem než tím tradičním, tedy způsobem, na který jsme byli zvyklí před 10-15 lety, zapnout televizi, rádio, otevřít noviny? Používáte nějaké vyhledávače, filtry a tak dále? Marku? Asi to není věc úplně vyhledávačů a filtrování, ale možná, že jsem zapomněl zmínit ještě jeden docela dobrý kanál nebo zdroj informací pro takovou nějakou inspiraci o tom, co se děje na akciových trzích, a totiž to, že většina těch bank, které poskytují služby ať už drobným investorům nebo velkým institucionálním investorům, tak vydávají něco jako investiční okénko nebo investiční daily. To znamená, je tam nějaký přehled událostí v politice, makroekonomice, je tam přehled toho, co se děje na trhu. Vím, že od BrokerJet dostávám v PDF podobě takovou tu denní, prostě takové to denní, takový ten denní informační biletin na téma prostě události na trzích, a to jsem zapomněl zmínit, taky to teda používám i pro to naše zpravodajství, že se dívám na to, co vlastně, mě vlastně zajímá, co zajímá ty analytiky a ty lidi, kteří jakoby jsou na tom trhu specificky dedikovaně a sledují ty akcie, takže co je pro ně důležitá zpráva třeba z tisku, protože v těch denních okénkách, vím, že Komerční banka taky dělá denní, Patria má taky denní okénko, a myslím si, že pakliže se stanete klientem jednoho z těch, některého z těch systémů, tak buď to vám ho posílají, nebo ho můžete dostávat nějakým způsobem do mailu. Takže to spíš jakoby využívám já z těch technologií, že prostě mám možnost si v telefonu ráno otevřít PDF, kde mám prostě jakoby souhrn toho, co se na tom trhu ten den čeká, nebo co tím trhem hýbe, nebo co je v novinách zajímavého s dopadem na ať už české nebo mezinárodní akcie. Tolik asi. Já jsem fanoušek Twitteru, když ten Twitter, on je takový dvojsečný, k tomu možná se taky dostaneme za chvilku, když si ukázat jako na jeho velký nebezpečí asi v budoucnu, ale aplikace v Twitteru, jenom třeba co mám, používáme vlastně náš kanál na investiční webu, kromě toho, že hodně lidí nás sleduje a my taky hodně lidí my sledujeme a vybrali jsme se záměrně. To teda, když jste se zrovna ptala, koho sledovat, tak se podívejte, koho sleduje náš kanál, a tam jsou právě ty investoři a můžete se k ním taky napojit a udělat si svůj kanál a přesně si to vyselektovat, takže to je dobrý zdroj. Takže na to se dívám já, na to se dívá i naše redakce, když vlastně vytváříme online zpravodajství, kde vememe třeba zajímavý tweet. Je v Americe zveřejněná nezaměstnanost, což samozřejmě mainstreamový média typu Bloomberg, Četka vydá, ano, můžeme to citovat, samozřejmě je to super zdroj, a daleko lepší přidanou hodnotu vidím v tom, že hned nějaký investor k tomu napíše ten komentář, že prostě hned vám udělá nějaký view, ale je to 140 znaků, je to strašně koncentrovaná jako informace. Takže Twitter určitě, myslím, že to je budoucnost. A kdo je teda úplně posedlej Twitterem, tady, že ukážu někoho z trhu, jako já nejsem úplně bázen jako do Twitteru, hodně ho používám, tak je Honza Hájek z fondu Topstocks, což tady patří jeden z nejlepších jako akciových fondů v Česku. A ten člověk, který seděl furt za tím Bloombergem a neuměl se od něj jako odtrhnout. A dneska on říká, že vlastně na tom Bloombergu je jenom kvůli tomu, aby si udělal ty grafy. Ale v zásadě vlastně všechno sleduje na Twitteru, jo. Takže prostě teda ještě fanoušek, která je podobně jako já, ale vlastně všechny své rozhodnutí, kromě toho teda, že on jezdí za těma firmama po konferencích a prostě zná všechny léky prostě od A do Z, jako je blázen v tomhletom, ale celý... Točíme, víš to. A on mi to odpustí. Ale vlastně svá investiční rozhodnutí dělá na základě Twitteru, což zatím mu to jde, zatím mu to vychází, ale může se stát věc, kterou možná můžu, teď je čas, jestli ukázat něco na... Můžeme nastartovat. Určitě. Nastartovat stroj a jenom ukážu, co se stane, když ten Twitter tohle expoze, jo. Že byl zraněný prezident Obama, ale to se vlastně AP, co jsme tady nezmínili, a je to samozřejmě dobrý zdroj, že jo, prostě všichni novináři sledujou.
Tak to byla situace, která byla, to byla letos na konci dubna, že jo, 23. Já jsem si to takhle vytol. Takže to je ten tweet, který vlastně udělal jednu věc, protože někdo hacknul prostě jejich account, a tohle to je reakce, jo, na tom trhu, jo. To je prostě vývoj v reálném, to má myslím nějaký minutový graf indexu Dow. Najednou se udělal se ten flash crash, jo. Pak se to teda vrátilo, když oni okamžitě to upřeli, protože jim volali a snažili se to ověřit. Jo. Ale to se může stát, jo. Proto dneska ten Twitter je hodně sledovaný, taky máme o tom řadu článků a výzkumů, že vlastně Twitter a sociální média udávají směr vývoje trhu, a když prostě je tam ta většina řekne, že akcie půjdou nahoru, tak ono to zrovna jako podle toho docela chodí, jako jo. Takže to je i to nebezpečí, jo. Je to potřeba to sledovat, a jsou dneska i speciální weby, které vlastně vyhodnocují ten zájem o jednotlivý tituly, o určitý události, a dokonce jsou počítačové programy, které na základě toho obchodují. Některé hedžové fondy využívají tyhle sociální sítě a mají na to algoritmy speciální, jo. A vyhodnocují to. Na to jsem se chtěl zeptat. Ty jako nesnad zastánce nebo představitel, ale řekněme někdo, kdo vyšel z té starší školy, ne-li staré školy. Jak se díváš na algoritmy, které vycházejí ze spekulací, fám, nálad, pocitů, které kolují po sociálních sítích, jako je Facebook, LinkedIn, další? Ne, jak jsem řekl, člověk je nemůže ignorovat, sám to člověk sleduje a používá to v rámci tvorby zpravodajství nebo tvorby vlastního názoru, do čeho člověk může investovat. Ale těch algoritmů se jako až tolik jako nebojím. Jsou tady algoritmy, do kterých pořádně nikdo jako nevidí, a to je zase téma asi na jinou diskuzi, to uděláme. High frequency trading, vysokofrekvenční obchodování, což je taky takový black box, který já si myslím, že to je jako velký nebezpečí. Jako toho, pořádně nikdo neví, co vlastně zatím je, a i ty lidi, kteří na tom vydělávají, nechci jmenovat jednoho miliardáře v Česku, já jsem přesvědčený, že to je front running, což je zakázaná věc, že vlastně jste na tom trhu dřív než ten zbytek. Jo. A tak by to být nemělo. Jo. Ono se jim to špatně dokazuje, protože i ty regulátoři vlastně to nechápou. Že jo. To chápou lidi, kteří mají 4 PhD z matematiky, já ne. Jako. A ty jsou mimochodem teď dneska nejúspěšnější investoři. Jo. Na dobrý investování nepotřebujete určitě ne. Dneska. Můžou to být i sociální věci, sociální vědy, dneska vlastně ten Facebook a Twitter, že jo. Jako to je super vzdělání jako do investic, dobrý základ, ale na vše nechoďte, jako jestli kvůli lepšímu. Tam se to nenaučíte, jako nenaučíte, tak to je jako. To ne, nic proti duše, ale nenaučíte se tam investovat. Co mám dělat, když jsem tam chodil před 50 lety? Musí ještě daleko víc ty média sledovat. Já jsem učil 10 let na vyšší odborné škole podnikové finance a kapitálové trhy a přestal jsem učit, protože jsem vlastně ty všechny knížky, podle kterých já sám se učil se investovat, tak vlastně přestali platit jako 2008. Říkal, tak co tím studentům mám říkat, podle čeho učit. Říkám, dneska je to prostě tak strašně živý, že to musím sledovat stejně jako oni na médiích, prostě musím těch zdrojů mít hodně číst, prostě se o to zajímat, být aktivní v tom investování, prostě i v zásadě zajít si na malou hromadu, jako no, to prostě strašně se to změnilo, prostě otřáslo se to v základech, možná ta diverzifikace platí a pravidelné investování, jo. To je tak asi všechno, a zbytek už je aktivní přístup. Pojďme zpět k nějakému hlavnímu proudu, který se zde snažíme sledovat. Jsme se bavili o tom, že Twitter a sociální sítě, respektive to, co se tam děje, může nějakým způsobem trošičku pokřivit tu realitu. Pojďme k médiím, pánové. Do jaké míry se domníváte, a teď se bavíme opět o tom mainstreamu, o tom hlavním proudu, do jaké míry se domníváte, že i ta média pokřiví trošičku, nebo pokřivují realitu, nebo to, co se skutečně děje, jak fungují firmy, to, co se děje s ekonomikou jako takovou. Marku. No, tak média, média finančními trhy manipulují a zároveň ne úplně. To je, ta moje odpověď je taková šalamounská, je ano i ne. Protože jsou situace, kdy ano, kdy média skutečně vytváří ten investiční sentiment a kdy vytváří ty davové reakce investorů, to prostě bez zesporu. A jsou situace, kdy
investování média mohou těžko ovlivnit, protože jsou prostě postaven, protože to investování, jeho vývoj toho trhu je postavený na nějakým fundamentu, který často média ani nezaregistrují nebo nemohou nějak reflektovat. Takže pro oba dva příklady mám, pro obě dvě situace umím asi najít nějaký konkrétní příklad. To, že média finanční trh nějakým způsobem motivují nebo modelují, to prostě asi je zřejmé. V angličtině existuje proto několik příkladů. Jeden z nich je něco, čemu se říká New York Times effect. To znamená, když New York Times napíší na titulní stránce nějakou velkou story, která se týká trhu, tak vlastně druhý den všechna média musí jít a musí tu věc znovu napsat, protože je to něco, co je důležité a co je třeba mít. A to samozřejmě potom vytváří jakoby efekt na ten trh. Já si pamatuju, že třeba v konkrétní moje zkušenost z Bloombergu docela, myslím, taková zajímavá byla v tom, že pro nás v Praze pro zpravodajství z Prahy nebyl Financial Times žádná velká konkurence, abych to trochu uvedl. Ale ve chvíli, kdy Financial Times měli článek o něčem pražském, třeba příklad o tehdy Českém Telekomu nebo o ČEZu, tak my jsme honem museli jít a na ten článek nějakým způsobem reagovat. Takže i přesto, že jsme argumentovali, ale v tom není nic nového, je tam něco, co jsme měli před týdnem, je tam něco, co jsme měli před měsícem, je to jenom prostě věc, kterou ten reportér napsal, protože asi v tu chvíli to nějak edičně vyšlo, nebo nevím proč, bylo těch případů mnoho, že ty věci ani nebyly velmi dobře napsané, protože prostě to psal člověk, který nebyl dedikovaný na Prahu, ale třeba byl dedikovaný na region a z nějakých edičních důvodů bylo třeba, aby pro Financial Times ten den byl článek o ČEZu, nebo to byl někdo, kdo se potkal s Martinem Romanem na nějaký konferenci v Londýně a aby ten rozhovor do něčeho zabalili, tak ještě napsali k tomu nějakou zprávu. A v ten okamžik my jsme museli jakoby všichni být v pozoru, protože velký konkurent Financial Times měl story o ČEZu a bylo potřeba nějakým způsobem se proti tomu vymezit. A tady samozřejmě dochází k tomu, čemu se říká New York Times effect, že vlastně jakoby vy jakoby vytváříte nějakou realitu, která si žije svým způsobem a potom samozřejmě druhý den, to ve všech komentářích všech investičních bank bylo, že teda v ČEZu bylo, že Financial Times napsali, že ČEZ to a to, ale jako de facto je to prostě, myslím, takový příklad toho, že se ty trhy a ta média nějakým způsobem zrcadlí proti sobě. Pak samozřejmě vám můžu uvést spousty příkladů toho, kdy ten fundament prostě stejně nakonec zvítězí bez ohledu na to, co média píší a jakým způsobem se nějak někdo snaží prostě mít na ty trhy dopad, ale ten fundament potom převládá. A tím se zase znovu dostávám k tomu, že je třeba věřit věcem, které jsou nějakým způsobem v souladu s tím, co cítíme vnitřně a brát i média a obraz, který nám ta média vytváří, tak to brát s nějakou rezervou a s určitou ostražitostí. Petře, ty máš zkušenosti z obou stran pomyslné barikády. Takže z tohoto pohledu, nebo vycházejí z toho manipulací. No. Já teď shodou okolností, jako 14 dní zpátky jsem viděl rozhovor s Robertem Schillerem, to je člověk, který teď dostal nedávno Nobelovku, je to profesor na Jalské univerzitě a je to autor řady knížek, které popisují vznik bublin na finančních trzích. A on tam měl takový jako zajímavý přirovnání, vlastně se vracel do historie, kdy vznikaly různá média a jak ovlivňovaly ty trhy. A on vlastně se vrací až do roku nějakých 1600, kdy vlastně vznikly první papírové noviny.
A 1600, musel jsem si dohledat, 1634 byla vlastně tulipánová bublina, jo, nebo tulipánová mánie, jako jedna z těch prvních jako bublin. Takže tam vznikly noviny. Pak přišla tulipánová mánie. 1920 byl velký rozmach rádia. Že, a pak víme, že byl velký propad na New Yorkské burze 1929, velký krach, jak se tomu říká. A další médium, který přišlo, nevím, jak televize ovlivnila nebo neovlivnila krach, když bylo Černý pondělí 1987. O tom se on nezmiňuje, ale pak samozřejmě naráží na internetovou bublinu. Zase přišlo nový médium a vlastně konec 90. let minulého století a bublina internetová, která splaskla, jestli se pamatuju dobře, 2001. A teď je teda, jestli nějaká bublina, tak nevím o médium, který by měl teda vzniknout, je tady ten Twitter, jako. To může jako právě přinést nějakou bublinu, jo. A ta, nějakou manipulaci. Takže vždycky vznik nového média a s ním přifouknutí nějaké bubliny a je to vlastně forma manipulace s lidma. Ale není to jenom, jak jsi říkal, ten New York Times efekt, ještě je CNBC efekt, což jako ten finanční kanál, který všichni koukají, že jo, a hodně ho citujou a pak vlastně tvoří nějaký názor a může i, já nevím, nakonec i nějakým způsobem manipulovat. Když si u toho vlivu nových médií na trhy, tak bych rád tady připomněl docela zajímavý dokumentární film od, tuším, finských dokumentaristů, nebo je to skandinávský film, který se jmenuje Když to praskne. Myslím, že v angličtině je to When the Bubble Bursts. A je to právě o hledání příčin těch finančních krizí a tam je, myslím, o těch odborníků, s kterými se to téma rozebírá, tam je dost jasně vidět ta zajímavá provázanost mezi nástupem nových revolučních technologií ve společnosti a jakýmsi urychlením a otržením reálné ekonomiky od spekulativní ekonomiky a ta propast mezi reálnou ekonomikou a spekulativním kapitálem právě je způsobena často těmi nástupy nových technologií, ať už železnice, nebo jak Petr zmiňoval noviny. Takže když se podíváte na ten film, Když to praskne, tak si myslím, že si o tom uděláte docela zajímavý obrázek. Myslím si, že by mohl být někde ke stažení. Nebo možná rychle ho zkouknout, protože teď každý druhý den máme článek o tom, že teď žijeme v obrovský bublině, protože víte sami, že ty trhy jdou strašně dlouho nahoru. A že jenom se furt se hledá ten katalyzátor, aby to jako propíchlo. Mimochodem, takže jedním ze rychle zkouknul, aby člověk byl připraven, nikdo neví. Jedním ze zajímavých závěrů toho filmu je, že s příchodem každé nové revoluční technologie do té společnosti dojde k tomu rychlému růstu a odtržení reálné ekonomiky od toho trhu a k tomu pádu a krachu a kolapsu, ale ten kolaps přinese velkou reorganizaci toho systému a pak přinese dlouhé období prosperity. Takže, takže jako ne, ty bubliny až mají... Ať to praskne, ale ať to praskne. Takže i ty bubliny by mohly přinést potom nějaký užitek a něco pozitivního.